Ahoj děti, probíráme stranu, která je nadepsaná A, prázdný trojúhelník a po prvním cvičení se pustíme do následujícího cvičení, do druhého cvičení. Čím začínáme? Děkuji za nápovědu, čtením zadání. Tak pojďme na to. Tady je pusinka, to čteme různě, ano. Vypravuj, povídej, říkej. Tak já řeknu třeba říkej, ano. Tak. Říkej a. Vybarvi písmeno a pozor, tady to a má čárku. Tak to nemohu přečíst krátce. To musím přečíst dlouze a. Takže ještě jednou. Říkej a vybarvi písmeno A předchozím cvičení jsme se dozvěděli, že bez čárky je to krátké a a s čárkou to písmeno přišlo od pana doktora, který řekl otevři pusu, já se ti podívám do krku, dal tam tuhle tu dřevěnou tyčku a řekl řekni a a proto to čteme dlouze a, takže ještě jednou a a. Tak teďka vypracujeme to cvičení. Jdeme na to. Tak co říká tady ta kamarádka Agáty s šátkem? Z čeho je tenhle ten list? Mhm, z akátu. Takže tady je napsáno akát a máme vybarvit pouze dlouhé A. Na začátku slova akát je krátké A, to vybarvovat nemám, a uprostřed je dlouhé A, takže to vybarvím. Nemusíte to vybarvovat hned, až uděláme cvičení, tak si to třeba doděláte. Tak, akát, tady je dlouhé A. Podíváme se tady, co říká. Váza. Slovo váze je tady napsáno, a hledáme, jestli tam není dlouhé A. No, my to slyšíme, neříká se vaza, že jo? Říká se váza. Takže to slyšíme, že tam je dlouhé A, ale na konci je také, ale je krátké. Aha. Dobře, takže jsme označili další dlouhé A. A co říká tady ta v tom baretu? Jak se říká téhle té dřevěné stavbě? Altád. Dobře, tak vybarvíme. A tohle ne, tohle nebudeme vybarovat. To je krátké, ne altán, ale altán. Slyšíme to tam. Takže jsme vybarvili tady dlouhé A. A tohle je asi nejlepší kamarádka, protože říká... Agáta. Tak pozor, v ag ve slově agáta je více a. Takže agáta, krátké na začátku, to nevybarvuji. Agata nebo agáta. Mhm. Agáta. Takže další barvičkou, další, dlouhé a. A na konci je ještě jedno a to je krátké. Uh, to dalo práce pro jistotu vezmeme řešení a zkontrolujeme, jestli to máme stejně. Tak, akát, tak tady, tady je to všechno červené, to bude záležet na vás, jak to uděláte, jestli barevně nebo jenou barvou, ale důležité je váza, tady je dlouhé a... Altán, tady je taky dobře označené, Agáta, tady je také dobře označená. Výborně. No a nyní po ukončení videa si toto cvičení můžete vypracovat do svých sešitů, pokud jste to již nestihli během videa. Tak dejte se do práce, co jsme se naučili, výborně rozlišovat a nebo a...